Pojďme pokračovat dále, ještě si ukážeme jeden trik ohledně roletky. Když máte roletku, tak když těch možností máte více, tak možná by vám přišlo vhod si je rozdělit do určitých skupin. Pojďme si ukázat rovnou, co se tím myslí. Tady máte možnost, která se jmenuje Opt Group. A jo, napsal to Opt Group. Jsem si všechny myslel, že to napsal o Out Group. Jsem si říkal, to je trošku divný. Jo, takže Opt Group. A teď tady vlastně u toho Opt Group vy si můžete dát label. A dejme tomu, že by to byly, já nevím, třeba si vybíráte barvu bot, tak tady budete mít hlavní barva. A dejme tomu, že to jsou třeba tyhle ty barvičky, jo? Tak já to sem takhle hodím. Tak, odsadíme pěkně. Tohle nechci. Já si tady tak smažu tohleto multiple, kde to mi tady drásá, jak to vypadá. Tak a víte, že tady máte hlavní barva, červená, zelená, žlutá. A takhle vlastně vy si můžete přidat další opt group. A dejme tomu, já se sem s dovolením ty barvičky jaký skopíruju. A tady, pardon, bude label a že je to třeba barva okraje, jo, těch bot. Takže máte hlavní barvu a barvu třeba okraje. No a teďkon, když to refreshnu, tak se podívejte, že tady máme červená, zelená, žlutá, červená, zelená, žlutá. Jo, víte, hlavní barva, barva okraje, to jsou ty labely. Tady pozor na to, aby se tohleto odeslo, tak si teďko možná říká, dobře, tady mám value red a tady mám taky value red. Jak ono to pozná, která je z toho? No, tady je nejideálnější si to označit třeba red, green, yellow 2. Nebo ta hodnota může být, já nevím, třeba, že tam doplníte ještě slovo okraj. Jo, teď nevím, jaké okraj. Border, něco takového, jo, že red border, green border, yellow border, jo, prostě nějak zvlášť si to označíte od těchto těch, ok, aby bylo jasný, která je která, jo, často to zase vidíte. Tak, takže tohleto je opt group, kdybyste někdy potřebovali vytvořit složitější roletku. A ještě jsem zapomněl na jednu věc, tady si všimněte, že když tady máte to červená, tak když refreshnete stránku, tak to červená znamená, že je to první tato možnost. Kdyby tady bylo napsané bla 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 bla, tak jako první se vybere tohleto bla bla bla, protože je to prostě první. Ano? Tak já se tady vrátím červenou. Takže kdybyste chtěli ale vybrat nějakou jinou, tak tady napíšete selected. Takže já jsem dal, že selected má být zelená. No a víte, už mám vybranou jako první zelenou. No, hned po refreshnutí. Takže když selected bych dal k žlutý, tak hádejte, co se asi stane, bude tady vybraná žlutá. Jo, všimněte si, je to ta žlutá z hlavní barva, no protože ta žlutá z hlavní barva má u sebe to selected. OK? Tak jo, takže to bylo ještě jenom takové doplnění ohledně roletky.